Krásný den. Krásný den ve skupině Vytvořte život. A já jsem se ohlásila na zítra, a zítra je čtvrtek, jestli si to dobře vybavuju. Já jsem se ohlásila na zítra s živým vstupem o stresu, takže ten vám nechám na zítra. Ale napadla mě záležitost jiná, respektive už od včerejška mě napadá záležitost jiná a to by mohlo být taky téma Facebook Live, a tak jsem se s tím přihlásila hned, protože vím, že teďka budu nějakou dobu doma a napadá mě to taková spousta, že nechci, aby se mi to všechno nakupilo, ale taky to, co mi přijde přínosné, nechci tutlat, nechci to dusit a nechci ze všeho dělat blogy, protože bych psala 3 blogy denně. Takže formou Facebook Live dneska na téma těla vědí se s vámi chci podělit o svou zkušenost posledních dnů. Nejdřív ze všeho si to najdu ještě na Facebooku, abych viděla, když budou nějaké reakce, vaše reakce. Abych na ně mohla odpovídat, což se mi během posledního vstupu nepovedlo, protože jsem na vás neviděla. Takže uvidíme, jestli se to podaří tentokrát. Uvidíme, jak rychle to video vyplave. Za chviličku to zkontroluji znova. Posledně zajímavě vyskočilo na mě okamžitě, když jsem se přepnula na Facebook, tak uvidíme a už ho mám. Krásný den, Jirko. Takže co je nového? Těla vědí. Jak jsem přišla tady k tomuhle tématu? Já, když se podívám na to, že je teprve 17. února, že jsme teprve měsíc a půl v roce 2021, takže jsem nad tím, že se mi podařilo vytvořit v téhle době už 4 velice skvělé, i když to říkám sama, ale asi nejsem sama, kdo to tvrdí. Živé události, vícedenní živé události. Měla jsem Foundation v Praze a Foundation tady v Holandsku a měla jsem 2 3-denní body classy, jak v Praze, tak tady v Holandsku. A mezi těma událostmi bylo vždycky jenom chvilka na vyprání nejnutnějších věcí a zabalení nového kufru. To, co se stalo teďka během toho posledního 3denního body class, změnilo úplně moji vlastní realitu s tělem, což jsem ani nepočítala a vůbec nečekala. Velice často, když dojdeme k nějakému závěru, tak nám to ani nedochází. Spousta z vás možná ví a někteří z vás mě vůbec neznají, takže netušíte. Já jsem v roce 2000 se přestěhovala do Holandska, abych se tady naučila všechno možné o přírodním životním stylu a o vaření veganském, bla, bla, bla. To není zajímavé ani důležité. Nicméně to, co jsem vlastně součástí toho mého pobytu tady, bylo to, že jsem pracovala v restauraci. A v té době, když jsem v té restauraci vařila, tak častý komentář zákazníků byl, že jim to chutná, protože ví, že je v tom láska, že jim to chutná, protože ví, že je v tom péče a že je v tom pozornost a že je v tom tady tahle energie pečující a laskavá energie, že to je dělané s pozorností pro ty, kdo to budou konzumovat, aby jim to chutnalo, aby se jim to líbilo, aby to bylo rozmanité, aby to bylo dynamické, bla, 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 bla. Každopádně že vlastně jsem měla tady tyhle komentáře, se mi samozřejmě líbilo. Nicméně pracovat v restauraci, jak asi ti z vás, kdo mě znají, vědí, nebo vám určitě došlo, není pro mě něco, co by mě bavilo, čemu bych chtěla věnovat svůj život. A tím, že vlastně potom jsme měli rodinu a malé děti a tak dále, a já jsem v podstatě byla v kuchyni uvázaná za nohu,
Tak jsem si to docela znechutila a docela zošklivila a spousta z vás možná slyšela na mých kurzech, že říkala, že mě v kuchyni nikdo neuvidí a že už mám odvařené na celý život a že to není to, co mě baví nebo to, co bych chtěla dělat. Přitom úsměvné je, že já jsem vlastně začala tady v Holandsku dělat ještě předtím, než jsem objevila Access Consciousness, takové jednoduché dynamické lekce vaření, které měly docela hezký ohlas a moje první upoutávky, vlastně moje webové stránky v té době se jmenovaly Ivana Vaří. A vlastně moje první akce Access Consciousness ještě běžely přes tyhle webové stránky, což bylo jenom asi první rok a půl, ale potom jsme se tím bavili různě po 3, po 4 letech s těmi lidmi, kteří začínali ve stejném období jako já, že bych tam mohla napsat Ivana už nevaří, ale samozřejmě, že ty první materiály a tak dále jsem potom přestala používat a ty webové stránky jsem nahradila s stránkama, které fungují teď a které se jmenují Access Ivana. Nicméně, proč o tom ovšem mluvím? Já jsem na to vaření docela dost zanevřela, protože jsem tomu věnovala docela hodně času a hodně energie v době, kdy jsem se nevěnovala ničemu jinému, v době, kdy jsem nedělala nic, co by bylo z mého úhlu pohledu přínosné. A v podstatě to pro mě byla taková zátěž. Takže to pro mě bylo těžké, bylo to pro mě stahující. Moje tělo chtělo z kuchyně a vybralo si tvorbu. A začalo tvořit nejrůznější access akce, začalo cestovat, začalo ho bavit cestování, začalo ho bavit pobývat v nejrůznějších apartmánech a hotelech a zjišťovat, jak to vypadá v jiných zemích a prostě začalo facilitovat jiné těla, začalo facilitovat tělesné procesy a tak dále. A to bylo to, co mě bavilo a v podstatě jsem vždycky vytvořila možnost takovou, abych nemusela vařit. Jak doma, tak na cestách jsem se vždycky z toho vyvlíkla a vyhnula se tomu, protože to bylo něco, co pro mě nebylo, nějakým způsobem nebylo lehké. A došlo to tak daleko, že můj manžel si dělal legraci z toho, takže u jídla přestavoval synům, říkal, to je vaše maminka, když jsem se vrátila, když jsi z nějaké, asi po 10 dnech, z nějakého facilitování v Česku, kdy jsem měla vícero akcí na vícero místech, říkal, podívejte se dobře, to je vaše maminka, dřív uměla i vařit. A kluci se smáli. A my jsme měli jednu dobu, jsme měli paní na vaření, a pak když udeřila korona, tak jsme paní nenutili k nám chodit. A naštěstí manželův tatínek vlastně dělal v tom centru, ve kterém jsem já začala se něco učit a začala vařit, dělal manažera, dělal vedoucího a je velice nadaný, talentovaný sám šéf, kuchař. Takže spoustu věcí, které umím, jsem se v té době naučila od něj. A Daniel vlastně tady tohle pochytil doma víceméně ze vzduchu. On si dřív si myslel, že neumí vařit, ale v momentě, kdy přišlo na lámání chleba, na to, že buď se nají dobře, anebo se nenají, tak začal vařit a teď už ho to, dalo by se říct, baví a hlavně vaří dobře a to, co nám všem chutná. Nicméně, jak to souvisí s těmi kurzy, které jsem odfacilitovala teď za poslední měsíc a půl. Já jsem v Holandsku měla foundation koncem někdy, já tuším, koncem ledna. A protože ty podmínky jsou pro tvorbu a pro facilitaci jsou obdobné s těma českýma, tak jsme vlastně zháněli takové prostory, kde se budeme cítit dobře, kde se budeme cítit bezpečně. Prostory, které budou luxusní a kde vlastně budeme moci mít i ubytování, kde budeme moci mít i prostor pro ten trénink. A našla jsem obrovskou vilu vlastně s 6 ložnicemi, respektive s 5 ložnicemi, ještě apartma pro mě s 5 koupelnama, s obrovským prostorem s krbem, kde jsme měli ten trénink. A to vytvořilo nádhernou energii a moc jsme si to tam užili. A za 3 týdny na to přišlo na to vlastně vytvořit, respektive v té době už jsme vytvářeli samozřejmě ten 3denní body class a ten se konal o 3 týdny na to. A zajímavé bylo, že přestože ta foundation byla velký úspěch a ty prostory byly obrovským přínosem,
Tak něco nebylo úplně expanzivní v tom udělat to znova tam, uspořádat to znova na tom stejném místě, pronajmout znova tuhle vilu. Nějakým způsobem prostě mi tělo dávalo najevo, že existuje ještě nějaké jiné místo, že bych měla vyzkoušet něco jiného. Takže jsem se začala ptát, kontaktovala jsem známou, která bydlí v té oblasti a ta mi poslala kontakt na centrum, na nějaké prostě, dalo by se říct, jak bys tomu řekl v Česku, asi duchovní centrum, nebo ne, nedá se tomu říct konferenční centrum, protože konferenční pod pojmem konferenční centrum si já představím něco mnohem většího, něco v takových, řekněme, rozměrech, jako jsem organizovávala vždycky záležitosti v Praze, a tohle bylo prostě malé centrum, kde se pořádají nejrůznější akce. A já jsem říkala, no dobře, ale nebude to v téhle době problém pro tu organizaci, nebude to pro ně komplikace, že tam chceme a nebudeme tam prostě dodržovat všechny ty předpisy, protože 3 denní body class, že. Ta známá mi říkala, no to byla první otázka té paní, která to centrum i vlastně nějakým způsobem spravuje, aby mi tady hlavně neběhali s rouškama na to, já nejsem zvědavá. Takže to, na tom jsme se shodli a energeticky to bylo velice silné a nějakým způsobem mě to prostě mnohem víc táhlo tady na tohle místo, které mi doporučila tahle známá. A v momentě, kdy jsme tam dorazili, jsem zjistila, proč. My jsme tam byli samozřejmě 3 dny, 3 denní body class a bydleli jsme teda tentokrát někde jinde. Každý si zajistil ubytování někde jinde. A tady tahle paní se o nás starala tak úžasným způsobem, že moje tělo si vzpomnělo, jaké to bylo, když jsem vařila pro druhé z té pečující, z té energie pozornosti, z té energie přínosu, z té energie příspěvku a z té energie přijímání těch nejrůznějších vibrací potravin vytváření nejrůznějších kombinací. To vypadalo tak, že ta paní vlastně, my když jsme přišli ráno v 10 hodin, tak ona už pro nás, pro každého měla takový malý podnos se svačinkou. A to bylo tak úžasně barevně vyskládané a naaranžované, že i když jsme to skoro nikdo všechno nesnědli, tak nám to přispívalo energeticky už jenom vidět, že se o nás někdo takhle stará, že někdo prostě už tam ráno byl od 7:30 a chystal tohle, umýval to, skládal to na ty talířky a hrál si s tím. A pak, když jsme začali dělat, začal 3 denní body class, tak ona vařila oběd a to vypadalo tak, že nám každý den udělala jiný salát. Ale to byly pro mě úžasné krátce, protože to bylo vyvážené v rámci toho dne, ale bylo to taky jiné než ten den předtím a jiné než ten den předtím. Byla v tom úžasná pestrost a bylo vidět, že jí to baví a že jí to dělá radost. Bylo vidět, že jí dělá radost, že se o nás může starat. Bylo vidět, že jí dělá radost, že tam jsme. A okamžitě jí samozřejmě došlo, že tam jsme proto, že vytváříme určitý prostor a určité možnosti, které tahle realita momentálně neumožňuje, a že si to vybíráme navzdory. A to se jí samozřejmě, nebo samozřejmě, to se jí taky líbilo. A pro mě třeba, když jsem na chvilinku vyběhla z té místnosti, kde všichni vyměňovali tělesné procesy, tak pokaždé jsem ji viděla, ať už něco krájí, ať už míchá v hrnci, ať už prostě cokoliv připravuje, tak pokaždé se okamžitě na mě podívala a její obrovský úsměv. Taková energie, prostě já jsem tady a jsem ráda, že jste tady a jakým způsobem si můžeme navzájem přispět. Já jsem se vrátila zpátky domů a manžel mi vtipně, jako úsměvně, vtipkoval, jestli bych nechtěla vařit. A já jsem na to neodpověděla, protože to pro mě poprvé byla úplně jiná energie než za posledních možná 8 let, možná 7-8 let.
A já jsem na to neodpověděla, on si všimnul toho rozdílu v energii, když tam ode mě bylo jednoznačně energeticky, tak na to zapomení, jako já v kuchyni, to se zase zbláznil. Tentokrát tam byl prostor. A tím, že jsem mu neodpověděla, tak v podstatě později jsme se nějak sešli v kuchyni a on říkal, ty budeš vařit. Já jsem říkala, no jo, asi jo. Udělala jsem večeři, což samozřejmě to, že já jednou uvařím, ještě neznamená, že budu vařit, ale poprvé po dlouhé době mě to opravdu bavilo. Bavilo mě už jenom přemýšlet o tom, co budu vařit a jak to zkombinuju tak, aby nám to chutnalo, protože možná, že na nejrůznějších webinářích o dětech a o jídle jste zachytili, že můj nejmladší syn toho zase tolik nesní. Takže aby to chutnalo, aby jsme se najedli všichni, aby nám to chutnalo všem a aby to bylo prostě něco, s čím nestrávím v kuchyni 3 hodiny, protože to pro mě ještě pořád není lehkostí. A zajímavé bylo, že dneska ráno, když jsem se probudila, tak to bylo taková, co budu vařit dnes. A samozřejmě, že už jsem mezi tím vytvořila další záležitosti a komunikuju ohledně té nové knížky, která ušla do tisku a chystá se prostě její grafická úprava a tak dále. Zabývám se tvorbou, ale přitom v hlavě vařím, kombinuju potraviny a baví mě to. Je to pro mě nové a je to něco, co vím, že probudila tady tahle paní, která se o nás starala a nechala moje tělo rozpomenout si na to, jaké to bylo, když jsem byla ochotná tohle nebo schopná, nebo když to pro mě bylo přínosné, když to pro mě bylo expandující. Kolik osob máme v našem světě, kteří jsou pro nás, můžou pro nás být inspirací. Já jsem každopádně moc ráda, že si moje tělo vybralo, že si moje tělo vybralo tady tenhle jiný prostor a myslím si, že velká, nebo jsem si vědoma toho, že velká část toho, proč si to vybralo a proč bylo táhnuté tentokrát tady do toho centra, bylo setkání tady s tou energií té paní, která bylo přes 70, ale byla naprosto přítomná s tím, co ví a s tím, co vytváří. A vytvářela úžasný prostor pro nás vlastně uvolnit se, přijímat, facilitovat, měnit. Takže to pro mě zase facilitovalo změnu a možná, že i ty 4 tréninky takhle rychle po sobě facilitovaly pro mě ohromnou změnu v tom, co si můžu teďka vybrat, kam můžu směřovat svou energii a že to nemusí být vždycky jenom do tvorby kurzu a do tvorby, do výroby grafik. Včera jsem vytvořila novou sérii. Ještě neprozradím, ale asi to bude série, kterou od března budu sdílet na Telegramu. Ti z vás, kdo už jste objevili Telegram, tak víte, že to je nová možnost, jak se navzájem inspirovat. Občas se někdo zeptáte na dotazy, které tím, že facilituju takhle spatra, můžou být, myslím tím na tom telegramovém chatu, můžou být inspirací i pro ostatní, anebo podnětem k úvaze o něčem, na co byste se běžně nepodívali, i pro ostatní. A momentálně tam probíhají 2 série, jednak citáty, a tu knížku já mám za sebou, takže tu vám neukážu, tam leží. Pod tím zeleným sešitem tam. Leží knížka Garyho a Dana Home of Infinite Possibilities, Domov nekonečných možností, a s té sdílím každý den citát, ne každý den, ale každý týden jeden citát a potom sdílím taky svoje oblíbené otázky pro tvorbu, takové ty úplně, po kterých sahám velice často, anebo které jsou momentálně aktuální a koncem tohle bych chtěla ještě do konce února zakončit, tuhle sérii, jestli to stihnu. A potom od března nová, kterou jsem vyrobila včera. Úžasným přínosem mého podnikání momentálně je nová holandská organizátorka, která se účastnila mé foundation
už před rokem a půl v létě. A teď se na mě kontaktovala a jsme energeticky na podobné frekvenci, na podobné vlně a poprvé vlastně od toho, co jsem začala facilitovat v Česku, bych řekla, že můj holandský biznis přispívá tomu, co vytvářím v Česku a naopak. Většinou to bylo naopak, většinou to bylo, že jsem něco vytvořila v Česku a říkala jsem si, tak co z toho můžu udělat, aby z toho něco měli i Holanděni. A teďka je to takové moře možností, které se přelévá z jedné strany na druhou a přispívá si navzájem, což je úžasné. A to jsem chtěla vytvořit, to o to mi šlo. A teď díky tady téhle nové součásti mého týmu, nové posile, se to aktualizovalo a je to super, jak se to ještě zlepší. Takže dneska to bylo o tom, že naše těla vědí. Já jsem netušila, proč nechci znovu zpátky do té úžasné luxusní vily, kde jsme si těch 4 nebo 5 dní vlastně foundation úžasně užili, co je důvodem toho, proč hledám něco jiného. Ale našla jsem něco, co mě určitě posunulo o podstatný kus dál, protože to spojení s fyzickým tělem a ta ochota nejenom sedět za počítačem a tvořit a nejenom jezdit po světě a facilitovat, ale taky tady být pro sebe a samozřejmě tím pádem pro ty kolem mě je pro mě podstatná, ale doteď jsem si to... ne až tak vybírala. Zase ani tady na tomhle není něco špatně, ale existuje jiná možnost a ta se teďka díky, zřejmě částečně díky 4 takhle dynamickým kurzům rychle po sobě a taky díky tomu, že jsem se setkala tady s tohle inspirující osobností nebo osobou paní otevřela. A ty možnosti, které máme s Accessem, se nám otevírají zcela neplánovaně a bez očekávání a bez nějakých prostě vazeb na to, jak si to představujeme. A to je na tom úžasné. Takže zítra se můžeme vidět ve 2 hodiny na téma stresu, což je něco, co ke mně přišlo na dotaz jedné z účastnic tady toho posledního 3denního body class, kdy v manuálu 3denního body class je tělesný proces, který souvisí s reakcemi, které probíhají v těle, které je stresováno v těle někoho, kdo má stres. A tam mi došly nějaké další souvislosti, které možná jsou zajímavé sdílet. Takže díky, že jste byli u toho a jak se to ještě zlepší, budu se na vás těšit zítra a uvidíme, co vymyslíme potom. Další Facebook Live se chystá ve skupině Access Atelier na téma strach, protože tam právě probíhá nová výzva. Obrázky a citáty s tématem strach, kolik téhle reality, kolik těch kolem nás momentálně se nechávají naprosto ovládat svým strachem a co, když něco úplně jiného je možné. Já v tom začínám vidět čím dál tím větší, víc humoru a spíš něčeho pro pobavení a právě tady z toho právě tady z té absurdity toho jak to právě kolem sebe možná vnímáme, vznikla tady tahle výzva, co když se tím můžeme dobře bavit. Tak jo, díky moc a možná se uvidíme zítra. Pa, pa. Naschledanou.